Tak ahoj. Děkuju vám za všechno, pane Pecha. A vám taky, kluci. Ahoj. Na shledanou. Pozdrav, hodně úspěchů. Josef, tady ti předávám svoji Máňu. Máš to v pořádku, tak ať se ti s ní dobře. Máňo! Já jsem měl dojem, že jsem to, že jsem jí zabrzdil. No, kamaráde, vidím, že se má Praha nač těšit. Nezlobte se, pane Pecha. Ale běž už radši. A prosím tě, na nic nám tu už raději nesáhej, s Bohem. Vlítro. Nazdar. Pepo, co to zaš proved? Ale, utopil Máňu. Františku! Jak se s tebou rozloučili v té traktorce? No, byli rádi. Tak vidíš. Otevři ještě ten kufr. Jsou ještě teplý. Teta bude mít radost, tak? No, s pánem Bohem. S pánem Bohem, Františku. Bohem. A dávej na sebe pozor. Neotrej vesnáři, neptej se hvězd. Když štěstí zazáří, kdy začne kvést. Zítra tě probudí tvůj velký den. Vážení vesničtí přátelé, do vaší obce zavítala věda. Dva kartáře k papoušku a věškyň, je ta tam. Vy se chystáte k vážnému životnímu kroku. Dáváte dceru, kupujete nemovitosti, chcete počít dítě, který den zvolit? Na to vám spolehlivě odpoví náš počítač UK 120. Prosím, pohlejte zde! Prosím, hvězdička! Hvězdička znamená úspěch, puntík neúspěch. Nule je ošidná a pozor, křížek! Křížek je váš kritický den. Dejme tomu, tento mladý muž, jedeme dolů. Soudě podle jeho kufru, tento mladý muž se patrně chystá na cestu. Kam jedete? Do Prahy. Do hlavního města. Bude potřebovat silné nervy. Co tam budete dělat? Ucházet o zaměstnání. Bude se ucházet o zaměstnání. Potřebuje dobrou kondici fyzickou i duševní. Kde budete bydlet? U tetičky. Bude bydlet u tetičky. Je to sice příbuzná, ale je to odloučení od přátel a rodiny. Tento mladý muž bude potřebovat pro nejbližší dny, co bude potřebovat? Citovou odolnost. Bude jí mít? To všechno mu poví spolehlivě jeho kondiciogram. Za pouhých 15 korun, no tak, dostane spolehlivého průvodce životem, ve kterém je všechno jako na dlani. Plán šťastných a nešťastných dnů. Jak se jmenujete? František Koudelka. František Koudelka. Kdy jste se narodil? 8.2. 8.2. 52. 52. Jdeme nahoru. Jdeme opět dolů. Dachyme. Hoď ho do stroje.
konečně, Františku. Já už měla strach, že si někde zabloudil. Pojď dál, Františku. Tadyhle si hezky odlož, víš? No, a čepičku taky. No, vidíš to. Tak, tak, to. No, tak, a pojď dál. Tadyhle, víš? Tamhle, tamhle se. Běž, běž. Maminka tě pozdravuje a posílá ti vejce. To je hodná. Počkej, já si na ně něco přinesu. A co pak mě píše maminka? Nic, to jsem si koupil za 15 korun takovou přetuchu, takovou předpověď. Kdy budu mít štěstí a kdy budu mít konečně smůlu. Prosím tě, mladý člověk, a bude věřit na pověry? Ne, to nejsou pověry, to je vědecký, to je přímo z počítače. A to se vždycky říkalo, že je to vědecký. Podívej se, můj neboštík muž, tvůj neboštík strýček. Ten měl v horoskopu napsáno, že v pondělí nesmí jezdit vlakem, tak si honem koupil kolo a teď má na zatáčce v Kunraticích pomíček. No, vidím, že jste s Gregorem kamarádi. To mě moc těší. A když si ho chceš získat, víš, tak to bude dobře, když mu někdy přineseš topinku. To ho strašně zbožňuje. No, tak, Františku, tady bude vaše království. Tadyhle spí Gregor. Gregorek tady. A tamhle, ten otoman, ten bude tvůj. Tak tohle to jsou vaše pelíšky. V tom servisu jsem ti to vyjednala. Ten vedoucí se jmenuje Karpík. Ty jenom přijdeš a řekneš, já jsem synovec paní Sikorové z cestovní kanceláře. Nemáme, nemáme. Nemůžu si pomoct, nejsou. Já jsem synovec... Jiřinko, zavolejte Šulce, ať pošle ty silent bloky. Ale hned, ne až za měsíc. Já jsem si... Maršálek, Maršálek, jak to píšete ty objednávky, čověče? Teď vy tam píšete úplný blbosti. Já jsem žádný objednávky nepsal, pane Karfík. To mě nezajímá, ale píšete tam blbosti. No jo. No prosím. Já... Péro, péro, co to komu říká? Takový objednávky já odmítám podepisovat. Já jsem si... Kremička, heleďte, s těma pístama na mě nechoďte, to si zařiďte sám. Co chcete? Jsem synovec. Evičko, nepřijímat generálky, až do konce měsíce stop stav. Co chcete? No poslouchám, poslouchám. Já jsem synovec. A chcete to reklamovat? Kdo vám to dělal? Nechci, já jsem synovec cestovní kanceláře. Já jsem synovec tetičky z cestovní paní Sikorový z cestovní kanceláře. Vím. Klásek. Máme tady dalšího nováčka. No, výborně, chlapče, tak pojď. Tady se posaď. Začneme. Ano. Milí mladí příteli, podnik, ve kterém ses rozhodl pracovat, patří k nejmodernějším v Evropě. Ovšem, naší povinností je upozornit tě na některá úskalí tvé budoucí práce. Podíváme se na jednotlivá pracoviště. Tak. Péro. Co vidíš? Knoflíky. Ale tady co vidíš? Ruku. Ale soustřeď se. Tady. Auta. A co ještě? Zaměstnance. Správně. Každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu v sanitním voze. A každému z nich jsem tady na té točně říkal. Neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ale je to marný, je to marný, je to marný. Nedají si říct. Takový chlapec po vyučení je zvyklý žít za 6-700. Přijde k nám a bere 6-7 tisíc. Co si s tím počne? Neví. Takový chlapec se z toho nutně musí zbláznit. A proto i ty si dej pozor, abys neskončil jako mnozí tvoji předchůdci na psychiatrickém oddělení docenta Chocholouška. No, podívej se.
Já nevím, co s tím. Já se z toho zblázním. No prosím. No prosím, tady to vidíš na vlastní oči. Psychiatrie? Pane docente, telefon. Dobrý den. Pan Mláček se mi líbí, lepší se to. Váš manžel má velice dobrou náladu, milostivá. Zítra jdu na rentgen a podívám se mu na tu hlavu. Vás nepotěším, paní Dostálová. Stále kvoka. Chocholoušek? Ano? Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. Dobře, chlapci tam jedou. Holna Malota. Autoservis. Jo. Tak pane Hudeček, tady vám vedu toho nového pracovníka. Vezměte si ho na starost. Vítro. Hudeček. Koudelka. To tě obdivuju. Proč? No, nastoupit do místa v pátek 13. Tomu se říká odvaha. To jsou pověry. Na to já nevěřím. Prosím tě, kdo je to? To je podnikový psycholog, kamaráde. S tím se ještě užiješ. Pojď. Pásek! Jo, už jdu. Pane Hudeček. No, byli to ventily, pane Materna. Dejte se v pondělí. Jo, ten chladič je v pořádku, no. Ale budu se vám muset podívat na hlavu, tam to někde teče. Děkuju, to bude v pořádku. Mám ještě čekat? Ano. Jo, pane Kalina, vás nepotěším. Pořád to klepe. To víte, nemažete, klepe to. Na to myslím vážně, no pochopte to. Prosím vás. Dobře, co s tím? Co pak je, Toniku? Ale, já se z toho zblázním. Já vážně nevím, co s tím. To bude v pořádku. Jo. Ale, tak na tomhle já pracuju. Co jí říkáš? Pěkná, zelená. Šestnáctka. Já bych kamarády spíš řekl třicítka. Třicítka, Renault? Nějaký nový typ. No, vrcholej. Její manžel tráví většinu času na cestách. Pojď. Ale plivni na mě. Proč? No plivni na mě. Ale, prosím tě, pro štěstí. Fuj. Jdem. Ruku líbám. Už jsme na nás dva, milostivá paní. Líbám. Začni, jeď. Ten manžel tráví většinu času na cestách a já bych se s tím trápila sama. No jistě, ano, se... Tak teď si dáte ještě 5 koleček a já vám zatím půjdu odeslat ty vaše pelísky. Ňu, no. Takže nám to bude špínka. Tak alo, ať nevychladnete. Františku, přidej. Gregore, prožeň ho. Tak.
co je? Františku, přikrej Gregora, co? Asi se odkopal. Slyšíš? Kdo s tím jel? No, nikdo v tom nebyl. Jelo to samo. Prouza, prosím vás, to je pořád něco. Kdo to byl? A kdo to byl? Ten, co tam nebyl. To já nevím, kdo tam nebyl. To není servis, to je cirkus tohleto. Kdo to byl? Ale já si ho najdu. Kritický den. Tak to funguje. Jestli máš nějaké problémy, svěř se. Stes po domově. První láska. Druhá láska. Zklamání. No, nestyď se a pěkně se o tom rozhovoř. Copak? Má problémy? Strhneme mu to z platu a hotovo. Problémy. Prosím tě, pamatuj si, než začneš na autě dělat, tak pořádně zašpalkovat. Já vím. To tě neučili? Já mám ten špatný den. Jo, to je teda pěkně drahý špatný den. Hele, tady mají někde topinky. Tři. Zabalit do papíru. Celá hezká holka, vy. Líbí se ti? Ha? Tak na co čekáš, člověče? Běž a zeptej se, jestli nemá večer čas. Čau. Měla byste za 10 korun drobný. Prosím. Děkuji. Františku, tak tohle by jako nešlo. Gregor je zvyklý na svoji postel a jistě se tam vůbec nevyspal. Podívej se, jaký má kruhy pod očima. No tomu Tomanu se nedá spát. Ty pera mě tlačí strašně do žeber. A Gregor na ně může spát? Někteří lidé si myslí, že zvíře vydrží všechno. Pane Hudeček, jestli pak jste nezapomněl na mého broučka. Jak bych mohl, milostivá paní?
Jak bych mohl, naopak. Já na vás myslím, kudy chodím. Skutečně ani spát nemůžu. Ani jíst mi nechutná, nic milostivá paní. Že byste to se mnou projel, abych věděla, co a jak. Rád. Ovšem, chtělo by to delší trasu, že? Ale to je tady, prostě vám paní se, když pojedete, stromy stojí v jedný řadě, skutečně, já kolikrát nevím, prostě vám paní, jak mám zastavit, to je, hej. Jak vidím, máte tady rizikové pracoviště. Tak nashledanou, pane Hudeček. Kasa, zavadíte příště. Teda, abych tě nejradši přerval. Podívej, jak jsem zřízený. Promiň. Podívej se. Buď tak laskav a podívej se, prosím. A vidím, no. S tebou je rado spolupracovat, kamaráde. Peďo, nezlob se, já mám dneska špatný den. Ty máš špatný den, jo? Tak mi řekni, až budeš mít dobrý. Ten. To je jeden špatný den za druhým. Vy už si ty špatný dny přestanou. Ve středu 27. Podívej. Podívej se. Tady to mám pořád špatný, tady se to začne zlepšovat a tady to bude vůbec nejlepší. Ty jsi říkal, že na pověry nevěříš. Na pověry ne, ale tohle to je vědecký, to je z počítače, to je za 15 korun. Jo. A co je tohle? No to jsou právě ty špatný dny a tady dneska, tady mám dokonce křížek. Co to znamená? No to je takzvaný kritický den. To je takovej den, kdy na tebe všecko padá. Člověče, ono na to něco bude. Já si to nechám poslat taky. Ty už vystupuješ? Hele, Kominík, počkej, podrž mi to, prosím tě. Já nemám čas, já si ještě skočím do automatu. Hele, a jak jste spolu daleko? Už si tě všimla? Jistě, já jsem u ní pečenej, vařený. Počkej, a ona počítá s tím, že přijdeš? No to ona se mnou normálně počítá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Děkuju. Prosím. Prosím. Já jsem... Neslyším! Nahlas! Rozklepával nejtek. Já jsem do toho bouchal kladivem a omylem... Tohle? ...to zvětšovalo a zvětšovalo, až se to zvětšilo, rozpláclo. Já si vemu novej... Taky se rozklepávají nejtky, co? Koudelko, já tě sleduju už dlouho, já se kolikrát dívám jinam, ale pořád tě vidím. Ty jsi na nejlepší cestě k Chochouškovi. Chtěla byste za 100 korun drobný? Prosím vás, co já s tím budu dělat? To se hodí, ne? Každou chvíli chce někdo drobný. To je pravda. Jeden mi sem chodí každý den. Jo, a co chce? To já nevím, co chce, ale říká, že za 10 korun drobný. Kdo ví, co má za lubem? To on, jestli třeba... Jestli se mu třeba nelíbíte. Myslíte? A že nic neřekne? Třeba se vás
vyplachej. Helejte se, vyplachej. Už mi sem jdou zase lidi. Jestli chcete, tak na mě počkejte, dělám do 7. Prosím. Tak dobře, nashledanou. Haló, tady je ta 100 koruna. Vidíte, já bych zapomněl. Tak nashledanou. Haló? No? Ty? Kamaráde, jestli ti můžu něco doporučit, tak dobrý topinky dělají taky v metru. Tady bys mohl přijít k úrazu. K úrazu? No, už je to tak. Doufám, že už vás tu zítra neuvidím, Meku. Leda, že byste změnil salon, šerife. No, když jinak nedáte... Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás. Nemáš náhodou psa, Blanko? Nemám. To je škoda. Proč? Já musím každý ráno a každý večer vyvenčovat Gregora, tak jsem si myslel, jestli bychom je nemohli vyvenčovat spolu. A to bychom nemohli dva vyvenčovat jednoho psa? To je pravda. Já už nemůžu. No, tak si odpočinem. Prosím tě, co je ti? Blbej pes. Ty máš těžký život. Přijdeš sem zítra zas. Zítra mám judo. Přijď se na mě podívat. A směj tam psi. Jo, to asi ne. To musíš všude s tím psem. Tak řekni teď, že máš schůzku, ať si psa vyvenčí sama. Ty jsi dobrá. Schůzku, to bych v životě nepřežila. Já si něco vymyslí třeba, že jsi se dal taky zapsat do juda. A proč vlastně chodíš do toho juda? Třeba kdyby mě v parku někdo obtěžoval, tak s ním praštím vozem, víš? Aha, tak to abych si dal pozor. No, neboj, s tebou nepraštím. Gregore, sedni. No tak to... Blbej pes. No ty. No, no co to děláš? Gregore, prosím tě. Dej to. No dej to. Počkej. Hodnej pes. Taros! Matíku, jdeme na to. Jo. Vyměnit! Teď si vás, mládenci, vyzkouším a rozstřídím vás za družstev. Připraveno. Tak pojď. Jak se jmenuješ? Já, Janeček. Šestý družstvo. Chtělo by to větší postřeh. Ale to už se tu naučíme. Další. Jak se jmenuješ? Okurka. Máš to? Jo. A jedem. No vidíš, to bylo lepší. Pátý družstvo. Tak další. Ahoj, už tě zapsali? Ne, já nevím, jestli bych tam měl dneska chodit, já mám ty špatný dny. Ale špatný dny. Pane Tumpach, tady máte dalšího zájemce. Jak se jmenuješ? František Koudelka. No tak se na tebe podíváme.
Čověče. On co jako přibitej. Kde s tím plače? Já? No? STS Chvojkovice Brod. No, zřejmě slušte oddíl, no. Papičo, do druhého družstva. Ne, to stačí. Nejseš svečenej. Ne, nebudem se pouštět do žádných větších akcí. Koudelka František. Tak, pane Koudelka, vy jste u nás teprve týden, takže vám zda dělá 305,50. Ale máte tu nějaké srážky. Vysušení, vylovení, odbahnění, tomu nerozumím. To bude asi za toho Fiata. Takže berete celkem 5,50. Děkuju. Prosím vás, máte nějaký dobrý víno v ceně asi tak do 9,50? Do 50 korun, samozřejmě. Ne, do 9,50 korun. Tak to bohužel nemohu sloužit, ale podívejte se, máme tady výborný mošt. A. Kdybyste dovolili, já bych vám podal výborný flaška, jako flaška, že? Ne, děkuji, to já nechci. Tak, šéf. Přátelství psa a člověka. Vzpomeňme jen na Bernardínu. Nesoucí soudeče, že zapadlému člověku. Vzpomeňme na čtyřistánku a psa. Byl to Šarik, nemá tvář, že nemá tvář. Opět krásný doklad. Já se nebojím říci, že to byl právě výstavní výbor, jmenovitě doktor Vlček, kdo vnesl do soutěže nový svěží vítr. Takových výstav není mnoho. Ale já myslím, že promluvím za vás za všechny, když řeknu, nemusí pršet. Jen když kape. A nyní zajímavá zpráva pro vás. Redakce časopisu Čtvernohý přítel vydala pro potřeby chovatelů pozoruhodnou novinku. Je to psí kalendář, který dostanete u stánku v areálu B. Nejen člověk, ale i jeho psí kamarád budou tedy moci slavit své jmeniny. Tak například dnes. Nezapomněli jste blahopřát Harikovi? Má totiž svátek. A ruku na srdce. Nějaká ta sladkost by ho jistě potěšila. Zítra oslaví jmeniny Asty. V pondělí má svátek Brok, úterý Cezar, ve středu Rex. Ve čtvrtek je Kazana, v pátek Ajaxe a v sobotu Barona. Psí kalendář nezapomněl ani na psy nečistokrevné. A tak 1. září má svátek Božíšek, 2. Punťa, 3. Ťapka, 4. Packa, 5. Alík, 6. Iša a 7. Dorinka. Psí hvězdy filmového nebe slaví svátek v prosinci. Tak nezapomeňte, psí kalendář areálu B. Tak, zatím si vedeme dobře, Františku. Před náma je jenom ten západní Němec. Podívej se, co jsem pro vás od něj koupila. Japonské náramky. Hned si ho navleč, to strašně uklidňuje. Podívej se. Děkuji. Gregor ho má taky. Tetičko, nemohla bys mi půjčit 20 korun? Ty nemáš? Nemám. Jak to? Ty jsi měl ještě v kufru pod košilema 200? Za ty jsem přece koupil to. Co to? No tohle to. Jo tak. Víš, Františku, ono totiž v pokynech bylo, pokud možno sportovní oblečení. A dobrý, víš? No. Tak počkej. Tak tady máš. A na co to potřebuješ? Na pojištění, počuda. A teď si říkal, že pojistili při zápise? No ale oni říkali, že jsem začátečník, tak že se musím jako připojistit, nechat ještě připojistit. Já připojistit teda. Je, ty voníš. Jo, čím? Topinkama. Ty asi ten plášť, nesu ho vypra. Víš co, schovej ho tady někde a to tu není cítit. Hele, to je můj pokoj, teda, to je náš pokoj se psem, vlastně.
No, s Gregorem. Tady spím já, tady Gregor. Teda v obráceně, tady spím já, tam Gregor. Na tom nic ne. No tak, pojď dál. Tady máme obývací pokoj. To je náš s tetou dohromady. A teta neví, že jsme tady? Ne, ale neboj se to, ona se nic nedozví, protože to vždycky Gregor vyhraje nějakou cenu a potom se to oslavuje a ona tam zůstane. A... Není to hloupý? Představ si ten trapas, kdyby teďko přišla. Já vím, já už jsem jí to chtěl říct, ale když mám teď ty špatný dny, ale neboj se, 27. se to všecko změní. To udělám vzpouru. Ukáž. Když máš ty špatný dny. Špunt. No, počkej, Gregore. Teda. A je to tady, co teď? Musíš se někam schovat, pojď, pojď. Pojď rychle. Do skříně. Po. Prosím tě. Co? No jo, do skříně ne. Počkej. Do postele. Blázníš do postele? Ne, musíš. Do postele. Co? Knížku. Čti si, rychle si čti. Rychle. Ne, počkej. Já zapomněl na to víno, to víno. Honem, honem, honem. Podívej se, podívej se, no, co na to, nedívej, otaď se, otaď se. Já mám nápad. Počkej. Tak, vem si to na sebe. Tak, a stůj při tom. Počkej, nezbírej to, dej to. Nech to bejt, já to potom seberu. Počkej, nej to, hele, stůj. Takhle si stoupni. Ne, v obráz, ne, dobrý. Tak, hele, pšt, a nech to na mě, to je dobrý. Co tak dlouho neotvíráš? Je tady dále porucha. No jo. A kolikátý bys řekl, že byl Gregor? První. Jo, tak to bys neuhod. Čtvrtý? Jo. V Paříži první. A v Holešovicích čtvrtý. No, věřil bys tomu? Ne, náš Gregor čtvrtý. No, teda, no tak... To bych teda rozhodně ne. No, to jestli třetí, tak na nevíš, ale vůbec no, jo, čtvrtý, tak... čtvrtý teda. Františku. No, teda, jestliže čtvrtý, no to už vůbec, to už ne, tomu neroz... Jestliže měl ten náramek, no tak to možná na nejvíc, to vůbec je... Kdo mi takovou paperníček? Seznamte se teďko, to je moje teta a to je moje ta opravářka, opravářka televizoru. Jestli. A ona teda, teto ona právě má v ruce, jak vidíš, nářadí, to znamená, ona už teda dokončila to ona už jenom odpočívá teďka. To je celkově, oni posílají z těch servisů chlapy, víš to, ale nějak tam nemohli se něco jenom, a teďka ženská přišla, přinesla víno, teda já jsem ho koupil, ale ona to nějak, abstinent celkově, ale my jsme to vylilo, se to celkově, se nám to celý vylilo. Oh, děti, nedělejte, však já už... Nezlobte se, paní Sýkorová, já jsem Františkovi říkala, že by vám to měl říct. Nakonec, dyť je plnoletej, tak proč by se se mnou měl tajit? Co okamžik přisupěl, na to poletěde. Zastaví se u ženy a ptá se. A sama nešly to ty dvě děti. Podívejte se, milá slečno. Klidně jí říkej, Blanko, této Blance. Podívejte se, milá slečno, Františkova maminka je chudá. Žije v malém vesnickém domečku. Když mě chce něco poslat, pošle mě jedno vajíčko. A za to ode mě očekává, že její syn tady nezvlčí. Co pak vlčím, teto? Já vás nechci urazit, slečno, ale František si musí vybrat. Buď to bydlení u mě a slušné zaměstnání,
anebo holky. Gregore, pojď. Sama, já se vás ptám, jestli tudy nešli děti, rozumějte? Ty teto Blanka není žádná holka! Sama, jak... To byl trapasej. To byl. To se podívejme. Tak první varování nestačilo? To abychom poslali ostřejší notu, co? Nech toho, Karle. Jedeš taky domů? Pojď. Dobrou noc, Blanko. Tak naposledy. 15 metrů od tyhle slečny se budeš držet. 15 metrů, na tom trvám. Pojď. Já ho povídám, rozumíš? Víte, co si s tou ručičkou dovoluje? No tohle teda už opravdu přestává. Pusťte mě ven! Já bych chtěl jeden na středu, jeden na čtvrtek, jeden na pátek, jeden na sobotu a jeden na kraj. A všechny na kraj. Prosím vás, to nemůžete jít všichni najednou. Doufám, že už vás tu zítra neuvidíme, Meku. Hleda, že byste změnil salon, šerife. No, když jinak nedáte... Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás! Nelezte mi na ty rybstole za chata. Pohyb, pohyb, pohyb. Hemele, jak víte, na vojně, teď se nám roztrhal smolák. Takže bude muset nastoupit někdo z nováčku, abychom byli kompletní. Samozřejmě, že od něho nečekáme žádné zázraky. Že o to, aby nastoupil a aby to nebylo úplné dřevo. Tak kdo z vás nových se hlásí? No. Když se nikdo nehlásí, tak si budu muset vybrat sám. Jak se jmenuje? Ten z těch Hojkovic. Co jsem ho zkoušel u zápisu. A tady jsi. Jak se jmenuješ? Koudelka. No, ty se k tomu umíš jakž-takž postavit. Tak co? Troufneš si? 27. je středa. Tomáš... Podle toho svýho lejstra šťastný den. Ukaž, jak to funguje. Když myslíte teda... To počtu, jako myslíte teda... Tak jestli jako myslíte, že v zájmu celku snad... Tak já bych to teda do počtu, kdyby to radši vzal někdo jiný. No výborně, to je slovo chlapa, čili jako sedmý nastupuje Hemelka. Koudelka. Škoda, že tady nebudu. Mám zrovna Milou v Jesenici, už jsem to slíbila. Tak ahoj. A pán si dá? Chtěl jsem vás jen upozornit, abyste se ve středu 27. nevzdaloval z Prahy. Jsem vás chtěl upozornit. Já vás teda. Tak čau. Doufám, že už vás tu zítra neuvidím, Meku. Hleda, že byste změnil salon, šerife. No, když jinak nedáte... Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás. Já už ho takhle pozoruju čtvrtý den.
Dnes je středa, 27. září. Československý rozhlas zahajuje své dnešní vysílání a my vám přejeme hezké dobré jutro. Chtěl jsem tě jenom oznámit, že domů budu chodit, když se mi zachce a s kým se mi zachce. No, dovol, Františku. A pokud jde o Gregora, toho budu venčit nejvejš obré. Jednou ty a jednou já. Šofr. Co, fofr? Šofr. Šofr, odkud jsi šofr? Z Veselýho přece. Z Veselýho šofr. Hej, jo, tam já tak, jsem... Tak, zdravíčko, pane Prouza, jak se máme? No, stoj to za prd, kamaráde, a... samý fofr. Tak hele, šofr. Tak to máte kritický den. Potřebujete silné nervy, potřebujete citovou odolnost. Co to meleš? Hvězdička znamená úspěch. Seš blbej, nebo co? A zabereme naplno, chlapci. Nejde to, šéfe. No, vidíte, takhle to dopadá. To nevíme, co s penězi, tak ponocujeme, víříme, vymetáme herny, já jsem vás viděl. A najednou je to tady. My neuzvedneme břemeno. Z čista jasna. Obyčejné břemeno. Dovolením. Co budnete? Moment. Pane vedoucí! Pane vedoucí! Je tady ten novej, ten fofr. Aha, tak pojďte. Dobrý den. Kdo to udělal? A Koudelka. On se sám zbláznil. Pojďte se mnou. Pojď sem. Možná napískaj. Pojď sem, Fondo. Hele. Pojď. Já jsem dneska úplně bez inteligence. Ale ale prosím tě. Já mám u sebe po kapsách ty včerejší úplatky. Jen to v sobě nebo já to postrácím. Já mám mozek v havarijním stavu. V havarijním. Ano. Milý mladý příteli. Podnik, ve kterém ses rozhodl pracovat, patří k nejmodernějším v Evropě. Vždyť to konečně vidíš kolem sebe. Ovšem naší povinností je upozornit tě na určitá úskalí tvého nového zaměstnání. Koudelka. Co vidíš? Auto. Dobře, co ještě? Zaměstnance. Správně. Velmi správně, Ochu. Vidíš, jak jim jde práce pěkně od ruky? Třeba tady Koudelka. Šup. Ale pozor, každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu v sanitním voze. Teda to je třída, pane vedoucí. Pane vedoucí teda. A každému z nich tady náš pan vedoucí říkal. Počkejte. Vidíte to? Vidíte to? Plný kapsy úplatku.
jsem teda... No, no, jen to dopověz. Co jsem teda... No, koudelka. Ráno píchačky a teď tohle. Ty jsem tady před chvílí mě? No. Co jsem teda bláze. A je to tady. A každýmu z nich jsem tady na té točně, hoďte mi ho sem. Každýmu z nich jsem říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. A neposlech. Chocholoušek? Koudelka, říkáte? Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. Ano, ano. Pošlu tam své muže, jak mě se vrátí z terénu. Hele, Bédo, já se teď ztratím, buď tak hodný a píchni za mě, až půjdeš domů. Já tady stejně skejsnu, já musím dodělat tenhle pekáč. Já mám dneska ty přebory, tak se nezlob, že ti s tím nepomůžu. Klidně, kdyby nezaplatil předem, aby se přišel tebou mrknout. Jenomže on to ráno nutně potřebuje. Já nevím, kde by ten koudelka? Moment. Dobrý. Ty teď si to prohoděj. Ano. Tak, teď Růžička bude zákazník a Maňas opravář. A pěkně se do toho cítíme, mládenci, aby to bylo. Tohle je protiúplatkový kurz. Dobrý den, pane Růžička. Dobrý den, pane Maňas. Dobrý den. Tak to máte hotový. Jo, to jsem hrozně rád, pane Maňas. A tady... Kdybyste se neurazil, si vemte, jsem vám přines několik svých 100 korun. Ne! To byste mě teda pěkně urazil, protože my dostáváme trvalý, pravidelný měsíční příjem. A pane vedoucí. To takhle, pane Maňas, tvárnice. Co? Není tady koudelka. No tvárnice. To tady nemám. Ale co to tam máš, no? Tvárnice, slepený, škvára v tom. Pane vedoucí! Můžu vzít párnice? Moment, to je skandál, ta koudelka si odejde v pracovní době. Co chcete, pojďte se. Tak se zeptej. No, jestli můžu vzít párnice. Vidíte, takové tvárnice, klasický úplatek, to sice není, to všichni cítíme, že? Ale na druhé straně... Párnice nebrat, pokračujte. A ještě nic. Ano. Ale, pane Maňas... Co to vidím? Ukažte mi svoje zuby. Co kdybych... Ne, co kdybyste navštívil mou ordinaci a já vám gratis vytrhám všechny zuby. Pane vedoucí, chce mě rvát zuby. Úplatek proti službou, nepřípustné. No to moment, já mu nic teďka nedávám. Já mu vlastně beru. Klid, chlapci, klid. Taková věc se nám opravdu může stát. Přijde zákazník lékař a nabídne nám nějaký zákrok. Vezměme ku příkladu slepé střevo. A já se ptám, dává on nám odnětím appendixu... Slepé střevo nebrat! Ano. Prouza, k čemu v té vrátnici sedíte, když každý odejde, když se mu zachce? Musel se proplížit, pane vedoucí. To pojedeme zase s prázdným pytlem. Nový, svěží vítr. Mladých, kteří by se chtěli tomuto sportu cílevědomě věnovat, není mnoho. Ale jak my judisté říkáme, nemusí pršet, jen když kape. Děkuji vám za pozornost. A nyní již nastupují první závodníci. Je to Karel Vomáčka, první kiju, a František Koudelka, čtvrtý kiju. Koudelka? Tak, jak jsme si řekli, po tebe nepotřebujeme nic jiného, než abys neprohrál před limitem a nebyl diskvalifikovaný. Porážka to bude, s tím počítáme, ale ať je to regulérní. Rozumíš? Nebojte se, já mám dneska den. Já ho vyřídím, že to v životě neviděl. Jdeme! Jdeme!
kudelka. No já, vidíš, člověče. Já bych si jenom potřeboval odskočit. Do jednoho automatu bych si potřeboval odskočit. Kudelka, žádný doping. Ne, já si tam jenom potřebuji něco důležitého zařídit. No, máš na to s tobou půl hodinku, tak se bohoď. No, já se bohodím. Jste z Chvojkovice, Brod? Nazdar, Ošič. Tak kde pak je ten prdila, co tady čepuje pivo? Co? To jako myslíte mě? Promiňte, já hledám vašeho kolegu. Tak to musíte do Jesenice. Čepuje tam na taneční zábavě. Halo, halo. Závodní Koudelka okamžitě nastoupí k závodu. Opakuji, závodní Koudelka okamžitě nastoupí k závodu. No, teď už jdu. Koudelka, ten vomáčka byl požloutence, takže byl úplně z formy, ale tohle to je pořez, držte zpátky. Jen klid, toho vyřídím taky. Pojď! A nyní nastupuje František Koudelka, čtvrtý kýl, a Jan Sláma, druhý kýl. Jde! Koudelka, já tě nepoznávám, člověče. Já bych si potřeboval skočit do Jesenice. Cože? Totiž do dílny bych si potřeboval skočit. Klidně. Tady je takových blbostí, že mi z toho jde hlava kolem. Ale a čí to je? Ale nějakýho dánského muzikanta. Ale spravit aerco... Co teď on? Kdybych aspoň věděl, kde to má motor, ta klimatizace. Ale Beďánku, to bude asi tohle. Víte, že jo? Ty, a jak to má napucovaný, viď? No, cizina. To je Mosas. No, a kdo se v tom má vyzdat, prosím vás? Bože, to mě musí potkat rovna dneska. Víš, jsem úplně blbej. Ale tady to má nějaký... tohle. Rozpojený. Hmm. Tak mi řekněte, kam se to má dát? A co bys řekl? Tohle, hele. Víte, že jo? Počkejte. Počkejte, já to zkusím, co to udělá. Probni to. Teda pane Prouza. No vidíš. Ten šlape, hochu, ten šlape. Hold, Mosas. Už jdu! No, už jsem tady. Dobrý den, pane Prouza. Vítám, hochu. Tak jen pojď dál, pojď. Tak, já to zase zavru, víš? Jsem aby si jenom... nikdo nemohl dovnitř. Že bych si to... Ani ven. Halo, psychiatrie? Tady Prouza, vrátnice. Ahoj, Bédo, potřeboval bych půjčit auto. Na jak dlouho? Ráno bys ho měl zpátky. Dobrý. Počkej, pojď sem. Ale něco za něco. Hele, paní nevyjela, víš teda? Vím, manžel tráví většinu času na cestách. Přesně tak. Ona má dneska narozeniny a já k ní nemůžu. A víš, jak si potrpí na takový duchaplnosti a tyhle ty volovinky. A já jsem s inteligencí na nule. Hele, tady máš 50 korun a koupíš jí velkou kytici růží. Podívej, ale musí to být růže, protože já jsem jí včera, to mi to ještě myslelo,
složil báseň. Růže kláse z chůdeček, s úctou Béda Hudeček. Neblbni, to jsi složil sám, jo? Teda Bédo, ty si hotovej ten básník, teda to, tomu říká báseň. Čau, Béru. Kdyby něco, jedu do Jesenice. Čau, Franky. Haló, Bédo, Hudeček, kupi tam jedno smíchovský. Nazárek! Kde je ten Koudelka, jak pojďte, jste pojďte. Nás volali? Hale, tamhle v té druhé hale. Takový blondětej nos, to bude on. Pojďte. Jo, to bude ne, určitě nemusíte on. Se, pojďte. Hrošte opatrně. To jsou kalhoty. No, inteligence na nule. A teď uslyšíte reportážní záznam z dnešního judistického utkání. Hned v úvodu vám prozradím, že jsme se tu dočkali velkého překvapení. Nováček oddílu František Koudelka před hodinou suverénně vyřadil ostříleného veterána Homáčku. A nyní nastupuje proti favorizovanému Slávovi z Brna. A vede si opravdu dobře. Přejeme mu plný úspěch. Je to sympatický chlapec. Technicky, fyzicky připravený. Všechnu budoucnost má před sebou. Jeden chvat stíhá druhý. Znamenitá práce nohou i rukou. Je rychlý, dravý, bojovný. Tak to má být. To se nám líbí. Skutečně. Velký výkon. A teď nám nastupuje další dvojice, Josef Šindelář a František Brček. Vy tedy nejste pan Koudelka. Ne. Vidíte, pacient Koudelka tvrdí, že se nejmenuje Koudelka. Položíme mu další otázku. Pracujete jako automechanik? Ano. Všimněte si, pacient se na své zaměstnání upomíná. Čili máme před sebou běžný případ šílenství. Hejte, ještě jednou řekněte, jsem šílenc a vám tady s tou udělám kuličku na dříví. Ano, ano, mírná agresivita, víceméně slovní. Nebezpeční šílenci se v takových případech chápou i hned zbraní. Co je po ruce, to vemou popelník, klacek, knihu, nůžky, ba i šmitec. Hledáte paní Nevíhlovou? Vy jste pan Hudeček, ne? No, já, Hudeček, vlastně... Tak máte za mladou paní přijet na konopiště. Oni tam mají nějakou slavnost a tady vám posílá pozvánku. Oni by vás tam jinak nepustili, že jo? A. Tak naschledanou, naschledanou. Přátelé, opět Františka Koudelku, který nastupuje ke svému dalšímu střetnutí. Koudelka se přímo třese na svého soupeře. Nebojí se, jde energicky za ním. Rychle, svérázně, jeden chvat stíhá druhým. Koudelka vydrží, vydrží opravdu, má hodně fyzických sil. Jeden chvat za druhým, výborně. Ano, a Koudelka vyhrá. A tím končíme naši reportážní zkratku. Dobře, na konopiště. Jo, rovně. Prej se tam koná nějaká slavnost. Jo, tady za zatáčkou, je tam a. hodně pořadatelů, tak se optejte. Fajn, dík. A já chci z tohoto místa poděkovat organizátorům tohoto závodu, jmenovitě doktoru Krotkému, za to, že se nebáli pustit do našich motoristických soutěží nový svěží vítr. Moment, pardon, já jenom na konopiště. Tak jeď. A
Armáda Skalička. Se startem v čísle 10 a pak hned startem... Já víte, jenom hal a vy... No, jeď! Pravda, soutěží tohoto typu není... Dostaňte ho! Co děláte? Říkáme, nemusí naše jednička. Přátelé, toto je vítěz 7. ročníku soutěžní výstavy Klatovský boxer, která se konala dnes odpoledne v Klatovských sadech. No jo. No tak to vidíš, Gregore, zase tam přišel ten Janda s Chrudimi, s tím svým chcípákem a zase to vyhrál. No, vidíš to? Nehrb se. K dalšímu pořadu zveme teď příznivce motorismu. Přepojujeme na naše stanoviště na Konopišti. A teď už se nám připravuje slavnostní vyhlášení vítězů. Sikorová? Kdo prosím? Psychiatrická léčebna? Ano. Ano, pro boha. Ale mně se zdá nějaký divný. Cože říká? Ale to ne. To ne. Teď. Já? Na dalších místech se proboha, místili, je tady. Zapojení, pane Vicente, já ho vidím. Proboha. Pro co? Aha, ano. A jakou formu má ta představa? Stojí na podstavci, říkáte. A na sobě má co? Věnec? Něco jako pohřeb? Marie Sikorová, Vinohrady. Jen mluvte dál, paní Sikorová. Ano, poslouchám. Stuhy, ano. Stuhy? Má Nesova 20. Opravdu krásná představa. Ukažte mi ho v seznamu přihlášení. Tam žádný koudelka neexistuje. Klid, pane Volejník, klid, všecko se vysvětlí. Jestli je to tak, jak říkáte, pak jste jako vždycky první vy. No, já už musím trvat na opakování ceremoniálu. Náš ústav, pane Hudečku, se vám mými ústy, co nejsrdečněji omlouvá, za toto politování hodné nedopatření, k jakému dochází maximálně jednou za 10 let. Já jsem chtěl jet na výstavu do zámku, nikdo se mě na nic neptal, dali mě číslo. Člověče, to jste musel jet tak rychle? Takhle se jezdí na výstavy! Jak jsem zastavil, tak na mě volali, jeď! Pane předsedo, já musím trvat na opakování ceremoniálu. Původně ohlášeném dojezdu závodníku došlo ke změně. Na prvním místě se umístil Stanislav Volejník, startovní číslo 12. Bravo! Prosíme, aby se dostavila do kanceláře maminka, jejíž kočárek s dítětem před toaletami pláče. Děkuji. Gratuluju. Děkuji. Gratuluju. Děkuji. Račte. Račte laskavě. Nazdar. Já jsem vyhrál. Nazdar. A na koho se čeká? No má to zahájit ten japonský malíř osobně. Aha. Můžeme. Vážený mistře, jménem výstavního výboru vás srdečně vítám při slavnostním zahájení vaší výstavy na zámku Konopiště.
Kaikotava Oušeroude Kankashima Konopiště. Tak vy nejste pan Koudelka. Ne! A prohlašuji, až ho potkám, já ho zastřelím. Vůbec nejnebezpečnější šílenci používají střelných zbraní. A to nejen pistolí či kulovnic. Pohleďte zde na tuto tarasnici. Patřila Josefu Mařánkovi z Prahy Podolí. Zničil 3 sanitní vozy, než se mi podařilo dopravit ho zpět k nám do ústavu. Ale vraťme se teď zde k panu Koudelkovi. Prosím. Je milé, že přijel v japonském národním kroji. Opravdu mu to sluší. Pojďte sem. No, podívejte, no. Podívejte se na japonský náramek. V Japonsku prej to teď povinný. Jo, ani nemá moc šitmi oči. Oni si to teď dávají operovat. Co pak je? Mně připadá, že ho odněkud znám. Růže k lásce z chudeček, s úctou Beda Hudeček. Náš ústav, pane volejníku, se vám, mými ústy, co nejsrdečněji omlouvá za toto politování hodné nedopatření, ke kterému dochází maximálně dvakrát za 10 let. No, hlavně byste ho chytili. Já vám říkám, musí být na té výstavě. To jeho auto má dánskou poznávací značku. Na shledanou. Ovšem, ten závod jsem vyhrál já. Já jsem ho vyhrál, prosím, já. Dostalo se mi cti zahájit výstavu japonského malíře, miniaturisty Ukoje Shity. Mistr sám je původním povoláním hodinář. A snad právě práce s lupou v něm vzbudila touhu vrhnout veškerou sílu svého génia na milimetrová plátna. Pohleďme ku příkladu na jeho Odiseu v boji s Kyklopem. Na ploše 2x2 mm je tu zobrazen boj člověka s živly. Boj tvrdý a nelítostný. Boj na život a na smrt. Ale s jakou něhou je tento boj pojednán? Malíř, jako by se s Kyklopem mazlil. No tak dál. Ješitova umělecká dráha je obdivuhodně přímočará. Na všem, čeho se umělec dotkl, cítíme jemné prsty Ješity hodináře. Mnozí z vás se ptají, kde vlastně stojí malý Ješita. Byl to Ješita, kdo vpustil do světového výtvarného umění nový svěží vítr. Umělců tohoto formátu není mnoho. Ale nevadí, přátelé, já myslím, že promluvím za nás za všechny, když řeknu, nemusí pršet, jen když kape. A nyní se odebereme k bazénku, kde náš výbor uspořádá pohoštění právě vylovenými japonskými zlatými syrovými rybičkami. Prosím. Kdo pak přijel tímhle tím autem? Japonský malíř je nahoře na výstavě. Japonec. Japonský malíř v dánském autě. Tentokrát jdeme na jisto, Arnošte.
Tak toto je panu Koješita. Nedovedu si to vysvětlit. Vítáme vás. Poslyšte, který je to ten Japonec? Tamhle ten, co hovoří s těmi pány. Ale nějak se mi nezdá. Japonec a nemá nárami. Jo. Pardon. Pardon. Prosím. Prosím. Jak se vám líbí naše expozice, mistře? Ikagareska. Tam vlevo jsme za Mohli bychom si s pánem pohovořit? Na chvíli. A na tato ohna šišita je sodes. A sodeska. Pan Ješita říká, že místo pro výstavu bylo zvoleno velmi vhodné. Řekněte mu, že mu ukážeme ještě mnohem lepší místo. Motoji tokoro omise shimas. Toko je demo, o tomu shimasho. Pan Ješita říká, je to taková těžko přeložitelná slovní hříčka, doslova to zní, kolik třešní, tolik višní, ale pravý smysl... Jen ať si pindá, na to my jsme zvyklí. Šup, šup, šup. Arigato. Račte, arigato. Prosím. Aligátor. No. Moshimoshi, doko ikun desu ka? Hayaku, hayaku, kaete kimashou. Pan Ita se ptá, jestli pojede daleko. Řekněte mu, že tam bude Cobidub. Cobidub, Cobidub. To je takový překladatelský oříšek. Ješita, Ješita, už to máš, už je to. To se starý potrhá, až mu ho přivezem. To je neschopnost nejvyššího stupně. Já snad nakonec, abych si své pacienty chytal sám. Sestro, prosím vás, zavolejte mi orientální ústav japonskou sekci. To je ignoranství. To je nezodpovědnost, to je... Ano, já se nebojím použít toho slova, to je... Kokolouček? Prosím vás, můžete mi pro jednoho pacienta přeložit jednu větu? Ano? Tak prosím. Náš ústav... Kono kenkyūjō wa... Se mými ústy... Kokoro kara obavy shimasu. Co nejsrdečněji omlouvá... Tondemo nai ayamachi wa... Za toto politování hodné nedopatření... Konna koto wa saikō 10 nen ni 3 kai. Ke kterému dochází maximálně... Kolikrát, sestro? 3x za 10 let. Řekni jim, Bohoušku, že sem vždycky přijde. A bezdůvodně, to prosím zdůrazni. Bezdůvodně mě napadne. Řekni, že už tu byl 2x a vyhrožoval, že se zas vrátí. Vždyť je to blázen. Pojď sem. Počkej. Blázinec. Blatníky. Vys mototechna. Pane docente, volali z tělocvičny, že tam ten Koudelka neustále chodí a pere se bezdůvodně s jedním zaměstnancem. Je, František! Jasný případ inzultační mánie. Holna Malota. Ale tentokrát jedu osobně s vámi. Nebyla po mně schánka. Ale hochu, hochu, zápasy už dávno skončily. No, tak fajn. Karlíku, pozor, už je tady zas. Já opakuji. Karlíku, Karlíku, pozor, už je tady zas. Kde je? Teče nahoru. Počkat, počkat. Co má na sobě? Je zápasnickým. Má to kimono. Oh!
ho mají. Já opakuji. Karliku, Karliku, tak už ho mají. A za roši! Tak kde pak je ten prděla, co tady čepuje to pivo? Seste z toho lustru, Donalde. Vidím vás. Frando, nech toho, nebuď jak malé Jarda. To už je čtvrtá jednu. To už jsem 15 minut v krizi. Navrhuji... Dovoluji si navrhnout ti přerušení zápasu až do 14. příštího měsíce. Tak na své ano. Karle, nej ho nebuď jak velej Jarda. Udělej, dělej Jarnošte. No jo. Tady musí... Pojď, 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 pojď. Jdeme, jdeme. Já ho... To je on, vidíš? No. Podle ty fotky, vidíš? Jdeme. Jak se prosím... Jmenujete? Koudelka František. Jardo, nech ho, nebuď jak malej Karel. Neplejte se do toho. Ale prosím vás, teď se perou kvůli mně. Mohli byste nám laskavě ukázat občanský průkaz? Koudelka. Koudelka. Ty se. Nechte ho, počkejte. Já myslím, že omyl je vyloučený, Jarnošte. Rozvaž to dobře, Jarnošte. Tak podívej se na ně, Jarnošte, no. Podívej, no. Moment, moment. Podívej, podoba. To by odpovídalo, no. Totožnost taky souhlasí a sám se přiznal, že je Koudelka. Pokračujte, prosím. Ano, že do pytle ho vemem. Franto! A máme ho! A máme ho v pytli! Tak pojď, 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 pojď. Vražota! Podívej se, Františku, takhle to dál nejde. Kdybyste se s Karlem pořád prali, já jsem potom v práci nevydržel. A ty ta taky nám nedá pokoj. Nezlob se, že ti to říkám, že jsi ty tak oslabený, ale já si myslím, že bychom se měli. No jo, ale takhle já přece nemůžu jít na radnici. Já zase na to tolik nespěchám. To klidně počká do zítra.
Jak to děláte, lidičky, že se vám to tak všechno dobře daří? Když František ví, kdy se do čeho pustit. Ve čtvrtek postavím tu stodolu. Vy jste pan František Koudelka, narozen ročník 52? Ano, to jsem já. Naše výpočetní středisko JIH se vám upřímně omlouvá. Zjistili jsme, že kondiciogramy, které jsme vám po léta posílali, nepatří vám, ale vašemu jmenovci, důchodci, Františku Koudelkovi z Příbrami. Když dovolíte, já se toho nektrosil, protože přečinou byla chybná elektronka E13 z našeho podniku Katoda Olomouc. Přepojuje se k omlouvě i naša fabrika. Chápeme, že toto nedopatření mohlo způsobit ve vašem životě nenapravitelné škody. A proto přijměte jako malou pozornost tento osmiválcový automobil Tatra, který je zkušebně vybaven Pertinaxovým karburátorem a radiální cirkulací oleje. Všecko nejlepší s tím Pertinaxem. To bychom si mohli někam vyjet. Tak jo, a kam? Třeba někam k vodě.